pan Odvárka tady je, to jsme si ověřili už. Já jsem se chtěl zeptat, pane notáři, bylo to v pořádku? Jo, když tak se pak domluvíme nějak. Prosím vás, tohle taky od dětí tady, co si přeje k Ježíšku? Kolíbka, malý košík, milý Ježíšku, máma, vím, že jsi to ty. A šipka na mámu. Takže to vyřešilo. Tady to je novej národní komik, pan Rozner. Jakoby radši zabrousím do nápovědy, zkusím Japonce na telefonu. To je ze strany přímé demokracie. Toho budeme sledovat asi často a hodně. Dál. Hledáte práci pro tuto provozovnu? Hledáme několik alkoholiků na pozici štamgast. Pracovní předpoklady. Dobré zdraví, dostatek finančních prostředků. Kdo dřív přijde, ten dřív pije. Tohle se mi zdá úžasný. Kapři doporučují pstruhy. To je úžasný. Další? A možná už je to všechno. Tak to bylo všechno.